Habitat is probably supplying all the main infrastructures out. Thank you. Proceed to Operation Yellow Steel. Okay. Alrighty then. Jaj, on tam střelí rakety. Ježišmarja. Jo, to já, to jsou moji. Už se lak. Co on se zlakol? No, že moji začali střílet. Střílej, pojď. Ty kurva. A fuga z mě. Nice. Ten ti dal dobrý. Já jsem jenom viděl, jak to vylítlo. Oni po mě střílí granátometu. Ne, ještě ne, ještě vydrž, ještě nestřílej teď, bože, ještě se zabráte. Já je asi zabil. Jsi vrah, prostě, já ani do nás nežiju. To má dobrý. Takže my máme zachránit ty povraždější. To je díky, dobrá záchrana. Podívejte se. Moc. Ještě zase, jo? Budu čekat. Fugas. Počkej, mám kontakt. Ale nemáš. Už ne. Kam jedeš? Kde je tank? Co tady dělá tank? Jako bylo, že je tank gun? Jo, artilérie. Sokor? Jo. Ahoj, či poznáš ho? Tady vás injured by Fredik. Tady je revive script. Aha. Jdem dole, oživím tě. Stabilize. Bravo. Stabilize, lize. Bravo. Stabilize. Už. Já jsem stabilizován. Kute. Už jsem stabilní. Teď tě dragnu. Pamáč, je to úchyl. No musí tě do své helikoptéry. Ty víš, co tam bude. To nejde, nejde to dát do vozidla. Ach, I will debug you now. No! Help! Tak co, daří se ho zvednu? Nedaří. Musím ho zdebugovat. To odpravím všechny ženským konvencím. Tak mě najít. Čukej, čukej. Tady OK. Oh shit. A už jsem cajk. Někdo mě rozbil rotor. But I am a good pilot. Vypadáš na to. To bylo těsné. Až moc. Kdo to udělal? Hilfe! Hilfe! Jedna, je mrtvej! Suicide, man! I can't do anything!
Jedna je mrtvej. Pak šním jenom bys měl mít sebevraždu na výběr. Ne, nemůžu ani escape. Nemůžu nic. What? Prostě vypnutý input. Total. Hilfe. Hilfe. Don't debug the chapa. Já ho tady totiž vidím jako mrtvýho. Ať mě zkusme... Tohle vlastně nemůže. Ať zkusme... Já vidím, nemá. Ať zkusí smazat tu chopu. Teď zmizel. Ať zkusí smazat tu chopu. Ať si... Teď mi zlé hodilo. Žody. Boom. Kaboom. Já budem kaboom. Demoman. Je to bez stealth mise, jo? Asi. Eliminate 3 officers in the area. Tak to jsem si vzal dobře. Roli. Totally stealth. So awesome. Wow. Skoro invisible. Loading, loading. To co? Co? Taky nigger. Tau? Čus. Ty tu hubu otevřenou. No. Už ne. Červené brýličky. Já ho střelím. My nemáme ani ten. Ne vlastně, ono to. Silencer. Já ho chci bašnout, to nejde. Koukám, že ani STH nefunguje. No, please, no. So much stealth. Oh, please. I hear helicopter. I hear helicopter. Helicopter? Helicopter letí. Startuje, ale poletí. My jsme to náhodou neobešli, oni dozad. No ahoj hoši. Ako sa darí? Tu máte olovo. Zadarmo. Olovo for free. Já nemám rád ten VG, když je taky světlo. Ty jo, hele. Já mám stín ve vzduchu. Vidíš ho tamhle. Ty zapnul laser. Normálně. My jsme ve vzduchu. Já jsem na Krajkovi. A ten kámen je taky ve vzduchu. Podívej, ten kámen je taky ve vzduchu. People looking at us. Down. To je taky ty název. Foot mobiles. Pěší auto. Surprise, motherfucker. Tady jsou za keřem. Keř brání kulkám. Jsem. Jaká je to obtížnost? Já nevím. Shoot! Ty zrovna FPS lag, když vystřelíme. Jo jo, Arma Logic. Pět kulek vydržel, než padnul a druhý zdrhnul. Oh shit, tamhle je Pepik. Už není. I don't wanna die. Oh shit! A to je s kulometem, ne s kulometem, bije hoši, umřete vesele, já myslím. Já myslím. Ne! Ty jsi demolista! Má si na straži minu. Já bych rád, ale... Mizím za zeď. Já už nechci střelat. Ono to bude vědět, kdo to jsem. Au, odkaď, co? Tady Pepik po mě střela. Je, máš ho na mapě naskoutěný, oni tady na kopcích, který někde. Vydržaj. Střelí po mě ten MRAP náhodou. Na mapě nic nevidím. Ježišmarja, ještě helikopter najednou. To nám tady ještě chybělo. Jo. Lehce OP. O Ifrit se postarám, ale o helikopteru ne. O tu se postarám já, když mi půjčíš raketomet. Hej, ty typci tady zmizeli, ty čtyři, co tady byli. To není dobrý. Naměřuju to. Je, tak to jsou. Já chci hrát, sorry. Spávnem. Zkusíme muskatnus. Muskatnus? Ať vidíš rozdíly, Jody. Co to je to lecko? Co misi? To je moje mise. No, já slyším hudbu. Ale mám loading. A jsem tuhý. Já jsem taky. 43 respawn, to víš, že jo. Máme space. Co to kurva? Gute. Tak jo, funguje to.
Dobrý. Dobrá desa. Mám dohráno. Dobrý, to jsme byli rychlí.